Takhle solisté si zapnou mikrofon a potom, jak dospívají, tak si ho vypnou. A nezapomenou další a třeba zase. Další to tak se zapnou a tak Lidi, oni to našou vole různý celkem dobře, ale tam se třeba fakt zní dobře, jak něco, takže to se zdá. Tady s Nikčou probíráme to, že nejsou slova, takže je to... Jsou? Co myslíš, zvládnete to? Já myslím, že jo. Jo. Myslím si, že koncert bude super, jenom prostě záleží na tom, kolik do toho dětka dají energie. A ty? No, jo, já si myslím, že jo. Až do to, že nejsou to slova, no, jakože, no. Jsou slova. Ale u solistů, že já to ono vás prostě nějak, no. Jsou slova u solistů? Nejsou prý. Ještě kdyby nahrávat to i hlas, doufám, že no. Všechno. Tak to jsem teda všechno dokumentovaný, to už neposlal. Třeba, tak modlí se takhle Anička k Ježíškovi a říká mi: Ježíšku, prosím tě, bych chtěla panenku, kočárek a na konci zařve: Ježíšku, já chci kolo! Přijde za ní maminka a říká jí: ale Aničko, jako Ježíšek není hluchý. A ona: no, Ježíšek možná ne, ale s babičkou už to je horší. Dobře, tak ještě jeden. Tak třeba. Tak jsou 3 ztroskotanci na ostrově a zájmou je. Velitel toho kmene, který je zájme, jim říká: dostanete 2 koule. A pokud mi s nimi ukážete to, co jsem ještě nikdy neviděl, tak vás pustím a budete žít. Tak přijde první ztroskotanec, začne s koulema levitovat. Se na něho tak podívá a říká mu: to jsem viděl, zabijou ho. Přijde druhý, začne si s nima házet. To jsem taky viděl, zabijou ho. A vleze do stanu toho třetího, vyleze se smíchem a říká: tak to jsem fakt ještě neviděl, jednu ztratila, druhou rozděla. Slyšíš tu vánoční pecku? A proč už si teďko pouštíš vánoční písničky? No, tak za týden už ještě týden. Tyjo, fakt, že jo, já si s tou vůbec neuvědomila, to uteklo zase ten rok. No, vidíš to? A tak jakože když už to víš teďko, tak si můžeš zapařit se mnou. A tak proč ne, že jo? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. These years you saved me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. These years you saved me from tears, I give it to someone special.
vítáme jménem celého Fusionu Frýdku místku na našem koncertě, který má být jako něco, jako patříme.
že vy jste strašně tiché publikum, takže chcete pokračovat? Jo! Luci? Chcete pokračovat? Ano! Tak je, tak se mějte hezký. Tak ale, tak jako, chcete pokračovat? Proto. Super. I tried to find my way as I drink from your hand.
Super, hej, tady na holka jsme úplně. Moc znáš ten vtip? Myslíš ten nebo ten? Tam ten. Takový ten s tím? Jo, tam ten. Tak ten je úplně mega hustý kruto psychopřísný. Řekneme ho? Já ti nevím, jestli ho to slyšet. Chcete ho slyšet? Nevypadají tak, ale. Jako, není to ten stejný, jo? Začíná stejně, ale není to. Tak jakože jsou 23 ztroskotanci, jo? Ale fakt to není ten stejný. Takže jsou 3 ztroskotanci a opět uvaznou na pustém ostrově a zase je zájem prostě nějaký náčelník. Ale tentokrát jim nedá koule, ale dá jim výbičky. Pod výhruškou, že když neudělají něco, co nezná, tak je stáhne z kůže a z té jejich kůže si udělá kánoj. Tak přijde ten první a začne s nima levitovat. To už jsem viděl, stáhnout z kůže a udělat kánoj. Přijde druhý, začne si s nima žonglovat. To už jsem taky viděl, stáhnout z kůže a udělat kánoj. Přijde třetí a máš po kánoji. Já se směju, Já taky. Co máte rádi na Vánoci? Cukroví. Rádky. Co máte rádi na Vánoci? Rádky. Prázdniny. Cukroví. Dárky? Ještě něco? Sníh? A koledy? Pohádky. A koledy ne? Jo. Jo. Ne? Tak znáte takovou tu americkou koledu Counting on God? Takže tu si teď zaspíváme.
asi možná moc se dělal, taky mají místo, že jo. Pojď. Tak jo, tak se mějte hezky. My vám tady přejeme hezké Vánoce. Jo, užijte si pěkného večera a užijte si dárky a Silvestra a Nový rok a pondělí, úterý, středu, čtvrtek. Vystačí. Že co? Že co? Že co? Hej, ale oni říkali, že vás neslyší, takže co? Takže? Dobré, zase jako si necháme jim vyzvat hlasivky, že? Tak jo, ale fakt poslední a pak se jako mějte a... Co? A víte, co vám řeknu? Že tady máme někoho, kdo je náš host a byl s náma ve Fusionu a teď už s náma nemůže být, dám to líto a tak chceme, aby si tady tu písničku zpíval on, tak Pavle, jestli můžu. Prostě všechno a doufáme, že na další koncert se zase ukážete a že už třeba nebude pár chyb, které se dneska staly, doufáme, že vám nevadily a že jste si to užili tak jako my. Ahoj. Ahoj. Tak si dáme koncert znova. A teď ještě trochu nudné byrokracie. Tamhle Lisi podporuje vás nadace OKD, tak moc děkujeme nadaci OKD, že nám dali nějaké peníze. A poznali jste to na tom, že za víkendovku, na které byly vaše děti, jste platili 120 korun. Tedy pokud vám vrátili těch 80, ale nechali si to pro sebe. Pak máme ještě dalšího sponzora a to je organizátor nebo ten, kdo to zřizuje, Fusion, a to je Sportcít ve Bratovské ve Frýdku Místku.
Tenhle koncert byl i jako poděkování sponzorům, takže i sboru, díky. Poděkujeme, taky. Sbor Církve bratrské ve Frýdku Místku má v neděli vánoční slavnost, kde budou, kromě toho, že budou vystupovat i fjužňáci s asi 2-3 kolenama, tak budou vystupovat děti a takhle různé scénky a tak, jak se to před Vánocema dělá. A já mám tady k tomu pozvánky, takže já mám je tam u dveří budu dávat. Díky, že jste přišli a díky za to, že pouštíte své děti tady k nám, aby tady s námi mohli blbnout. Hezké Vánoce! Koncert? Jo. Co? 1. Spokojená? Tak já určitě. Co to bude koncert? Víš, až něho slintám. Tak asi já fuj. Natočí. Jak si myslíš, že dopadl dnešní koncert? Super. Je to vlastně bezchybné. Co si myslíte vy, slečno? Slyšíte to, já už můj koncert. A ty už jedna ještě dále, třeba jim dala, pojďme. Co si myslíte o tomto koncertě? Super! Slyšíš to, jo? Slyšíš to, Ovi? Skvělý, máte skvělý hlas a ta síla na vás to krásná prostě. Jdeme dál, jdeme dál. Bylo to velmi úžasné, jako já jsem si to užila hodně a jsem velmi spokojená. Jako bylo tam pár chyb, ale to nevadí, ne? ne, vůbec. Tak vám děkujeme za rozhovor. Jo. Konec, končíme. Naprosto nejúžasnější, říkala slečna, kdyby si neslyšel. A Sáro, co si myslíš ty? Já bych se šla zabít hned. Sáro, co si myslíš Ona kecá. Byl to hnus. A Sáro, co si myslíš ty? Běž se zabít taky. Sáro? Sáro, Máš boží vlak. nezávislého pozorovatele, co si myslíte o našem dnešním koncertu?